vejce, nebereme vejce u šťastných šlebiček. Normálně z obchodu běží. Ano, normálně z obchodu. Dneska jdu na kuchařský kurz do Prahy a jako myslím si, že když bych mě řekl, že někde jde do vývar houbama a tak jako... To jsou houbiště také. Asi jsou zdraví prostě také, aby se právě do toho vývaru dávají kvůli tomu, aby ta hodnota toho, té kolačky posílala. To je super, ale když to nebude dobře chutnat, tak ty děti nebudou jíst. No a pak přijdu domů a udělám si dva burgery. Ale našim strávníkům to chutná. Naše děti, ty jsi mluví naše děti, a to je právě taková otázka, asi mám nějaký zdravý talíř, který pak se stejně vyhodí, tak stejně nedostanou ty věci v sebe, vidí, že jo? A to je ta moje otázka taky, jestli to neudělat, nevím, jak to je možné, méně zdravé, jako tak jak jinak chudnější v tom, jako, že když to vezmu, jak to říct, aby to chci nevyhodit, aby pak... Ale stejně... já myslím, že Dan to formuloval dobře, on řekl slovo, zaměřit se na skladbu, nebo jak jste říkal? Kombinaci, je? Na kombinaci. Jo, jak bych se nebavila o tom méně zdravé, ono to může být zdravé, ale ta kombinace, to je myslím, kombinací jídel je udělaná tak. Jak na druhém nákupu jsme se snažili, aby jsme měli méně odpadů. A teď můžete vidět, jak jsme šli nakupovat. Zkoušeli jsme papírové sáčky a je to lepší určitě ze všech důvodů, akorát zákazníci mají rádi i violetové. Takže tam je problém. Chtěli bychom, aby se tady ten cíl naplnil a pokud možno během pár roků, protože pokud se nám to nepovede, tak už by taky mohlo být pozdě. Can't take it.
se všichni dovnitř, pozděte si všechny zámení. My vám to pro rádu dáme, nebo právě otužáme. Prodeváme vidět, víte, co to chcete, tak to máme, co nemáme, objednáme. Všechno máme, všechno víme, poradíme, položíme. A bombony a sír a sladký mák. Tak chodíva sem po tajích, tak jak to kluci dělají a ochutnává od lomu reklám. A pro mou duši nevinou, pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Chcete vybrat, jaký chcete nápoj? Najdete tady ovocné koktejly, najdete tady kávu, najdete tady čaj, najdete tady i ovocný nápoj ze šťávy. Takže... Hele, prosím, dvě omelety pro mě. Pro ještě ten ušel nějaký další. Je to my se omlouváme těm, co mají ještě lístek a nedostali jídlo. Došlo k takové nepříjemné situaci.